Zdravím vás, TrojTilCZ, a já vás vítám u čtvrtého dílu kooperativního Let's Play na hru Dead Island. Jsem tu opět se Střelcem CZ. Zdravím vás. Se no. Kterým... Sakra lagy. Se chystáme dodělat vedlejší quest z minulého dílu, kde máme předat jednomu ožralovi pár lahví alkoholu. Já bych si je teda radši nechal. No jo, ale 400 XPček je taky dobrý. To je jeden chuligán, ne? No, ten má asi 500. Ty vole, laguje se mi to jako svině. Jak to, že se ti to laguje? Mně to se třeba nelaguje. No, mám 18, 19. Ty vole, je u tebe zombík, vole. Já jsem byl v inventáři. Tak. Předtím se mi to tak nelagovalo, kurník. Vrátím frapsem posraným. Jakže se mi, jo, takhle se to jmenuje, prázdné sklady. Tak, označil jsem si a jdem. Ty vole. Co? Jak se mi to úplně kouše. Nevadí, já jsem tady, já je všechny zabiju. V minulém díle jsme to... To jsme spíš dělali ty vedlejší questy kolem té záchranářské věže, kde jsme se v té hlavní dělovince jsme se neposunuli moc dál. Ale dneska to bude opačně. Já doufám, že jsi to chtěl říct. To nevím. No, dostaneme se na ten maják. Půjdeme na ten maják, na tom zase musíme splnit nějaký questy. Dobré. Tyhle furt 18, 17, 19 FPS, tyhle. To je kruté. Sakra. Tyhle podchodek je nadlidský výkon. Přenašeči. Už běžím. Furt vrháš ty nože. Tak jsem vrhač, ne? Cirkusák. Tak se drž zpátky za mnou. Je nízky a má tady aj trubku nějakou. Potřebuju energy drink. Pobrat všechny nožíky a on furt žije, ty jo. Tak, tudy je cesta správně. To je nějaký energy drink, bych potřeboval. Tady. Pěkné. Dobré. Peníze, $54. To je vývar. To je opravdu kauf pořádný. Když mu teď dám alkohol, co se stane? Tak mu to všecko tam nasázím. Co jsem to teď vzal? $151. 125 mám já. Tomu chce další. No furt mu musíš nosit. Furt. On ti furt bude platit. Ale to není v tom stále události. Takže mu musíme ještě dát. Tyjo, to je vážně ochlast, tak kolik už toho dostal? No. Dělej, dej mu to. Budu si muset někde opravit zbraně. Svojí mačetu.
Tak, tady je, tak jdem. Tady máš alkohol, tady máš, tady máš, tady máš. Well, I think I'm gonna throw up. No konečně, ty vole. To je kokos. Takže kolik jich bylo? 20? Nebo 15? Myslím 20 jich bylo. Takže už víte, že mu máte přinést 20 flašek alkoholu. No a my se vrátíme zpátky na to. Na co? Na co asi. Že já vím, ale aby se s ty vymačknul. Na tu věž. O ty vole! Ty kdybys to viděl, teďka já jsem vyletěl do vzduchu, kurně, jak nějaký Superman. Jsem našel nějaký bug. Že nezabíjíš? Protože nemám čas. Už myslíš. Sakra, už mi dochází výdrž. Ta dnešní mládež nic nevydrží, to je hrůza. Já už jsem tu. Já taky. Nejsi, ty jsi ještě 20 metrů za mnou. Protože já si u stolku opravuju zbraně. Jo, to stojí prav. Čekám na tebe. Ano, vidíš. Tak jedem. Sprintujem. Hej, tady nefunguje Bčko. Nefunguje. Škoda. We're safe here for now. Takže si aktivujeme úkol. Co to je zase? Klepání na nebeskou bránu. Zase mi to samo chodí. Tak, dobré. Holy shit, you're alive? Jo. Kam jsi išel? Nahoru. How the hell is it possible you're still alive? Yeah. Bylo tady, že? Jo. I'm James. You don't know me, but I should. Yo, no, James, come on. I'm working on setting up the lighthouse to signal for assistance. Sure. Dalekohled. Pomozte jeden v okolí majáku. Unlike Cass, fire up the coast as a couple. I'll give her a shot. Good. Tak. Tak, to co chce ten mik? Ještě dolů. What the hell? She needs painkillers and bandages. Can you see if you can find some? Jo, máme, všechno máme. I was in contact. Thank you. I lost contact. There's a wrecked ambulance on the. Vojenská mačeta. I'll do what I can. Hey, that plane might. That is exactly what I needed. Thank you. You just saved this girl's life. No teď jsme splnili úkol. Deo bomba. Mhm. All those passengers, if they're alive, they'll need our help. Pojď sem, dozadu. Dozadu? Work, goddammit! We followed James to this lighthouse. Marcus went to check the two. Až nás pustí dovnitř, yes, tak dostaneme ten... All right. Good. Do té vysílačky. The trans... Mhm. Skvěle. Tak. A to bílý je co? A to je až za těma dveřma. Takže, co si dáme? Jumbo jet. Takže počkat. Najděte Markuse, transformátory. Pomozte lidem v okolí majáku. Naživo. Jo. Takže paprsek naděje. Paprsek naděje. To je trošku těžší quest. Můžeš mi vysvětlit, proč z toho auta vidíme jenom dveře a kapotu? A zbytek je neviditelné? Nevím. Vypadá to zajímavě. To chci vidět, až se rozbije sklo. Tak jedeme, no. I koukni tam do dálky na ty hory, na ty Alpy. Já čumím na cestu, vole. Vykašli se na cestu, nech to jet samo. Drž zubu. Je to z kopečka. Nech mě řídit. Tak si řídit, já si budu užívat Alpy. Če v klidu, vole. Je, pa už zombie mrtvý. Runners.
vidím hovno. Což bychom možná i rychleji došli pěšky. Tam bylo schodiště. Nevěřím. Tam bylo schodiště. Bože, to je řidič, to je řidič. Tak vystup. No já už jsem rád, že jsem vystoupil. To bylo co teďka? To byl to nějaký zastraný skurvený akrobat, ne? Bože. Víte, jsme zase tady. No, vtipni. Tak. Tu nemusíme jít. Hezky. Kdo pak to tady je? Kdo pak to mluví? Kdo pak to mluví? Kdo pak to mluví? Si nepamatuji, jestli jsem viděl. Odseknutí. Ještě jeden je živej. Who's next? Ty cože? Říkal jsi, že je někdo živý nebo co si? Jo, jeden žalud jménem Shion. See if you can get that other transformer back online while I finish fixing this one. Go! Go! Tak pojď. Utíkej, Foreste, utíkej. A další. Ta mačeta už je nějaká slabá. Potřebuji něco lepšího. To zabijí tak na 3 rány a to je pomalé. Teď se najednu. Dím. Odemčen nějaký úspěch. Lol. Další achievement. Hlava dole. Dobrý. Sebrat. A už jsi. Ještě jeden. Ani mě nezasáhl. To jsem slyšel. Nezasáhl mě. Ale jo. Ne. Když jsem slyšel, jak tam štěkáš furt. Však jsem skákal. Když vyskočíš, tak ona štěkne. Našel jsem nějaký plán. Ani nevím jak, kde jsem ho našel. Počkej, tady tam určitě našel, ne? No, tady. Tak, jdem. Vpravo, drásající pařáty. Ty vole, jde se z těch lagů poseru. Tak. Tak to vyraž. Drž to za tu kliku a mohu se to najednou otevře. Pej nezasáhlý, on nemá žádný zdraví a pej nezasáhlý. Tak sem poběží ty speedeři. Žádný speeder mě ještě nikdy nezabil. Jo, jasně. Lamičko. Jdi mi na ní. Ví co, jenom dva. Slabý hasák, ten vezmem. Jdu mu pro děcka, dobrý. Jako na to, že máš špatný koleno, tak běháš celkem slušně. Ale jenom chvíli. A vidím dalšího. Taky zatím zabiju. A běžím za tebou, kurňa, kam jsi to šel. Tudy. Už jsem tu. Já už jenom kousek. All right, everything works. I'll stay here just in case.
Co pak to tam je? Peníze a nová úroveň. A já jsem žádnou novou úroveň nedostal. A nález se bere vše, výzva dokončena. Tak, co si dáme? Tak už si asi vylepšíme boj trošku. Pár zombíků tady bylo jenom. Jak nasedat do auta, kde je to autíčko? To už jde tam, kde jsi ho nechal, ne? Sakra, jsem si sedl vedle. Můžeme, jedem. Tam to jedeš. Doprava, doprava. Jedem doprava. Doprava, doleva, rukama, nohama. Yes. A tady jsou ještě nějaký lepky. Či bychom je šli pozabíjet? Ne. Až pak. Sejm je. O, dobré. Ujde. Na to, že vidím jenom kapotu a dveře, tak je to celkem slušná jízda. Jak to, že vidíš jenom kapotu a dveře? Nevím, zbytek je neviditelný. Je to zvláštní pohled a velmi zajímavý. Jím je na ní. Tak. A ten žalud chce konzervy. If you could bring me back some food. Find me some food and I'll give you. Ale tomu nic nedávej. Sure. Protože potom v džungli za konzervy dostaneš náboje. A já náboje stejně nepoužívám. Co, když mu dám jednu konzervu, co se stane? A co, dostaneš XP. A to je takový ten nekonečný úkol, jo? Jo. Kolik mám konzerv? Ježiš, já toho mám. Jejda. Už běžím, Foreste, už běžím. Okay. If Marcus said it's gonna work. No jo. Jo, svítí i ve dne. To je zajímavé. Však ve dne nás uvidí, ne, když budeme svítit. No však to je logické. To dává smysl. Tak už nás tam půjď ty žaludy. Hele, on má nějaký nebezpečný hasák, tak to pokradem. Tady je ta rušička, ne zesilovač teda. Tak a jdeme ke stolku. Opravit. Vytvořit. Už si můžu vytvořit do bombu, hurá. O, oh, haleluja. I rozparovač. Tak si vyrobíme rozparovač. Já si ten hasák vylepším. Vylepšit rozparovač a deobombu. Tak vytvořit. Já tady ještě nic nemám na mačetu, sakra. Jebí to mé. Opravit. Tak. A to si vylepším. To si vylepšíme. To už za něco stojí trošku tady v začátku. Tak, vylepšeno. A vylepšíme si, ještě se musím podívat. Takže deobomba. Se zatím odložím na horší časy a
Co to bylo do prdele? Co? Jsem chcípnul. Jak se to stalo? No, co to je za pičovinu? Že by jsem hodil tu deobombu, když jsem ji odložil. Ty krávo, to je dementní, ty vole, to není možný, ty vole. Demence, ty vole. Demence z kredence. Tak pojď nahoru, nahoře máme, už jsi tam, jo? Už zase nahoře. I saw what you did for us. Peníze, 323 dolarů. The lighthouse is back on. Now, hezky. Teďka dáme nápis. Absolutely. Na mítinu. All right, good. Já chci skočit. No, ty jsi odsaz, ty vole. Já to udělám. Chce spoved, ty vole. To nikoho nezajímá, to tvoje kaskaderství. Nebeč. Já myslel, že ano. Nebeč. Nemám nic, vole. Tak jdeme na ně. Řídím. Kam jdeš, vole? A ty jdeš tudma? Blbec. Tady řídím. Já jsem chtěl říct. Já nevím, kam jdeš. Co jsi označil, sakra? Nápis help. Nápis. Chuligána, jestli dobře slyším. Pane chuligáne. Vás mám rád. Oh shit. Já se budu muset zvednout. Ježíš, co to máš? Tu cirkulárku zase. No, viděl. Kde jsi to vzal? Bacha, jdou ti tam další. No, bez problému. Sakra, zrovna teď mi dojde výdrž. A další ušívá. No, tady tohle ještě dorazíme. Jo, tak se pěkně projí. Co to? Ježíš, zas ten nakažený, tak pojď. Oh shit, to jsem se projí. Oh, já těž. Já že ty jsi mrtvý. Já nemám lékárničku, já tě můžu asi zvednout jenom lékárničku. Lol. Ale já zase tu taky zhevnu. A ne, chuligán už je mrtvej. Sakra. No nevidím, že by byl mrtvej. On kouše, hajzl. Teď už je mrtvej. Já mám novou úroveň. Já skoro taky. A ty zůstaň na zemi, sakra. Tak, co to musíme pokrást? Musíme najít ty... Bezinky. Další. Tak ty je zabij a já to tam donesu. Dobře. Souhlasím. Zabíjení je jednodušší. Já to tam naházím. Naházíme to tam. Pak to tady je unavující. Po domácku vyrobená mačeta. Heh, tu vezmem. Tak dávej. Slabá bejsbolová pálka. Jedna. Dva. Sakra, jako si to nemůžu dělat sami, ty vole. Budeme jim tady dělat poskoky. Přesně. Ale tak to chodí, tak to chodí. No, tak jdem zpátky pěkně, jak debilci. Bez problému, já jsem vlastně získal nový level. Já ho teďka dostanu tak. Já mám 12 už. 12? No. Tak to potom jo. Fakt. Já potřebuji energy drink.
Mom, where is my energy drink? Tady nic není. Já už jsem to všecko vypil. No jo, nenažrané zase. It's done? Jo, it's done. Úprava pochodení. Yes, nová, to mám rád. Nová úroveň. Tak tu jsem já nedostal. Kolik mi chybí do nové úrovně? 5000 expů. 11. úroveň. Jak to, že máš tu úpravu, sakra? Hrůza toto. To vypadá příšerně. Zvyšuje účinnost jednoručních zbraní. Tak, co teď? Teď? Krvák. Tyjo, to se opotřebovává rychle. Musíš dávat escape vždycky. Aby si nešvihnul. Takže, tak se vrátíme k tomu Dominikovi, dáme mu ten... zesilovač signálu a ukončíme to. Dobře. Tak si to přepni ten úkol. Jakže se nazývá? Ježíš, ten za tisícovku. On za... jo, tady tento. Použijeme rychlý cestování. Kam jdeš? A rychlý cestování. Na to nejsem zvyknutý, já jsem Riptide-ku tohle nikdy nepoužíval třeba. Riptide-ko. To není Riptide-ko. Není. To vím. Nice. Peníze. Peníze. 351 dolarů. Už mám 3000. Ještě si promluvíme, ne. Se s Mikem Tysonem si promluvíme až v příštím díle. Takže se s vámi loučíme a u dalšího dílu ahoj. Adieu.